Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z kuřecího přistání. Tak, v minulém díle jsme nakonec zdárně porazili Enderdraka a dneska nás čeká takovej trochu uvolněnější díl než ten předchozí, protože ten vůbec uvolněný nebyl. Tak, já jsem si v offscreenu hodně připravoval, těžil, přesíval a tak dále. Byl jsem tamhle v té zatracené jouře na kopaci 64 obsidiánu. Udělal jsem si nový nástroje, teda meč a krumpáč. Myslím, že nic dalšího důležitého jsem tam nenechal v tom endu. A dneska nás tady čeká další quest. Já se jenom tady kouknu, jestli se něco nezměnilo. Fajn, dobrý. Tak, nevím, jestli dneska půjdeme na výpravu, ale teoreticky můžeme, když nás bude čas, ale nevím, jak na který směr jít, protože už jsem to docela prochodil. Tak a koukneme se, co máme dneska za quest. Open Fire. To je vlastně ten quest, který už jsme si četli minule, v předminulém díle, než jsme šli na draka. A ono se tady mluví o tom, že máme skočit do toho endu a natěžit tam nějaký ten obsidian, aby jsme si mohli udělat nějaký turety, což jsou nějaký děla, řekl bych. Takže to si dneska uděláme. Já se na to docela dost těším. A koukneme se, jak se kraftí. Já vím, že v tomhle tom kraftíku já jsem na to dřív už koukal a bylo tam prdlej vidět. Tady je ten obsidian turet, ale ten, on je to fakt blbě vidět. Ale on se skládá ze dvou částí, horní a svrchní. A je to tady ta base a top. Base je základna a top je ten vršek. Já to tam fakt blbě vidím, ale zkusím to odhadnout teda. Potřebuji nějaký ty galvanized steel ingoty. Já doufám, že jich budu mít dost. Pokud ne, tak to bude špatný. A myslím, že takhle to tam bylo. Jo, super. Tak máme ten vršek. A teďko ten spodek, ten byl jak? Ten potřeboval ten mikročip, jasně. A taky dva. OK, tak jo. To bychom snad mohli mít. Tady si vezmeme jeden ten mikročip. A tohle to máme. A teďko, pokud si to dobře pamatuju, tak to bylo takhle, takhle. A mikročip. Jo, super. Takže teoreticky, když to dáme nad sebe, tak by to mělo udělat ten obsidiánový turret. Fajn, tak jo. Ale teďka ho dáme, že ano? Tak zkusíme ho dát někam. Dejme tomu sem. Tak. Hele, počkej, zloprcku, jdi pryč. No, zastřel ho. Aha. Ublíží mi to. Ono to střílí jenom diagonálně. No to teda, jak je to drahý. No. Já nevím, jestli bych to měl zkoušet vykopat, protože se minule mi to povedlo s tím dekonstruktorem pěkně zvorat. A tohle to je docela drahý. Kolik to stálo? 4 galvanized steel ingoty. No. OK. Já bych to viděl tak. Hele, dostali jsme další steak, to je super. Takže jsme rebel. Tak, a dostali jsme další powered block, což je taky super. Ten už tady jeden máme někde. Tady. Tak. Dobře, takže toho obsidianu jsme nepotřebovali tolik, jako jsem si myslel. Ale, já si vykraftím ještě jednu. Jeden ten turret, kdyby náhodou. To se dělá. Já vždycky zapomenu ten recept na tohleto. Ne, dobrý. Tak a teďko potřebujeme
Tohle. A ještě jeden ten mikročip, že ano? Ty mikročipy zase nejsou tak těžký vycraftit, takže to zase není takový problém. Ale stejně. Tak. Dáme si to takhle k sobě a necháme si to v truhle, kdyby bylo někdy třeba nakrájet chleba. Tak, obsidian. Ne, tak uhlí. Tak. No a co máme teďko za quest? Send help. Pošlete pomoc. Aha. Jasně. Jasně. Takže tady nám to píše, že máme udělat 3x3 plošinu z těch powered bloků, to jsou teda diamantové bloky, tak nevím, jak je seženem. A na to umístit nějakou distress beacon, což je nějaký vysílač. A že nějaký super inteligentní, milý a roztomilý tušňáci nás přijdou zachránit. To jsem teda zvědavej. No. Takže. Jak se kraftí ten powered block, by mě zajímalo. Powered block se kraftí... Dobrá, to není zas tak špatný. Ale budeme potřebovat ještě 7 těch mikročipů. Jinak je to fajn. No a ta distress beacon, to je redstone torčka, bloky a další 3 power bloky. Takže ještě 10 mikročipů. Fajn, jak se dělá mikročip? Ech, jo. OK, takže budeme vypalovat kámen. Kámen. Máme 6. Cobblestone nějaký máme? Nech si to, já vím, co chceš udělat. Nech si to, tak. Sekera, cobblestone. Já jsem si je všechny vzal do toho endu. No. Každopádně. V jednom z těch minulých dílů jsem byl... kdesi. Ty souřadnice mám napsaný. Tak já se tam vrátím s krumpáčem a nakopu si v těch pyramidách ten kámen. Dekonstruktory... Zůstaň. Jdi do pelíšku. Tak. Šop. Tak. A ten kámen si nechám vypéct a připravím si všechny suroviny. A pak se vám ozvu. Asi nezbývá mi nic jiného než tohle. Tak se zatím mějte. Tak. Jsem tu. Nechal jsem si vypalovat nějaký ten kámen a už jich mám docela dost, takže se do toho pustíme. Doufám, že těch surovin budu mít dost a tak nějak všechno. Takže, napřed bychom si měli udělat ty obvody. Já už si ale zase nepamatuju, jak se kraftí. Takže se na to podíváme. Circuit board, jasně, chápu. Jediná věc, která mě na tomhle s tom štve. A teď zase nevím, jestli to bylo nahoře nebo dole. Ach jo. Je, že to musíte kraftit po jednom. Já chápu, že to command blokama jinak udělat nejde. Zase to dělám blbě, že jo. Ale je to taky nepříjemný. Tak. Já vždycky normálně zapomenu, jak to je. Já to vždycky vycraftím a v tu chvíli zapomenu ten recept. Jestli je zlato nahoře nebo dole. Tak, kolik jich potřebujeme? 10? OK. No, těch surovin máme docela dost.
já jsem taky docela dost přesýval, abych měl na ty galvanized steel ingoty, takže suroviny nejspíš nebudou problém. A teď koukám, že ani ty, proč to dávám sem, ani ty šutry nebudou problém. Teď mě napadá, že jsem to mohl udělat z těch cobblestoneů, z těch malých kamínků, kterých mám taky úplně hrozně moc. Ale co, tak jsem se aspoň prošel, no. A trošku jsem to tam i prozkoumával a opravdu u těch pyramid nic dalšího není, no. Že by tam bylo něco schovaného nebo tak. Prostě jsem hledal a nic jsem nenašel. Tak máme tady 10 těch circuit boardů, nebo jak se to nadává. A co my musíme udělat? My musíme udělat za prvý ty power bloky, musíme jich udělat 10. Na to potřebujeme bloky, jasný. Já mám sebou nějaký tady, ale nevím, jestli teoreticky mi budou stačit. Tak, akorát to tady zase musím naházet všechno ručně. To je hrozně zdlouhavý. Tak. Ne. Ach jo. Ještě ke všemu mám nějaký zmrzlý prsty. Zima je mi. No. Na rozdíl od téhle planety, že ano, protože tady nám je pořád vedro. Tak. Tak, třetí. Dneska to bude kraftící díl, ale myslím, že to k tomu patří, tak proč ne. Tak, už máme 4. Tak, dej tam další. Dávám to dobře? Nedávám, jo. No nic, já to přeskočím, až to budu mít hotový, tak se zase vrátím. Tak, poslední. A, bude to. Tak. A je to. Tak a teďko ze 3 tutěch. Ne, blbost. Já jich potřebuji víc. Tak se uvidíme zase, až jich budu mít dost. Ne, vlastně jich mám dost. Mám vlastně ještě tuty. Jasně, v pohodě. Takže, OK. Jo. A z těch 3 se... Maria, už jsem z toho kraftění celý unavený. Z těch 3 se potom udělá... Tohleco. Potřebuji redstone torčku a 2 ty bambuláky, což by neměl být problém. Tak, tohle. A máme torčku a. Redstone torčka. Jak to tam bylo? Já si fakt nic nepamatuju, to je hrozný. Úplně vymetýno mám v hlavě. Tak. OK. Takže tohle. Tak. Ha, hotovo. Tak. A. Já vím, že to je ode mě hnusný, ale vím, že se nejspíš něco stane, až tohle to položíme. Což je asi pochopitelný, když nás to k tomu navádí. A já bych si rád nechal to, co se stane do dalšího dílu. Takže si tady položíme tuhle tu plošinku. Třeba sem. To je pěkný. To je moc pěkný. Maria, myslel, že se mi stalo távají iron bloky. Už jsem myslel, že to budu dělat znova. To je hrozný. Tak ono to takhle bliká. No a v příštím díle na to položíme tuhle tu beacon. Takže uvidíme, co se stane. Jestli mi to rozbombarduje barák, tak budu nešťastný a smutný a plakat. Tak jo, ode mě to bude pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám dnešní trošku kraftící díl líbil. A doufám, že se těšíte na ten další. Pokud se vám líbil, tak můžete dát like, protože mě to moc pomůže a potěší.
a vás to nezabije. Pokud se vám to nelíbilo, tak se nedá nic dělat, prostě dejte třeba dislike, já to pochopím. Ale opravdu jsem se snažil tuhle tu epizodu udělat zajímavou, jenomže tady bylo spousta věcí, které bylo potřeba udělat a co... No, nevím, prostě jsem se snažil a už jsem se do toho zamotal. Takže, mějte se pěkně a uvidíme se u dalšího dílu, kde přiletí možná nějaký tučňáci podle toho, co tam psali v té knížce. Tak jo, mějte se pěkně a ahoj! I want a free range chicken.